Nazdar přátelé a nepřátelé, měsíc utekl jako voda a to znamená, že tady máme další balík od Fitness for You. No, tak nebudu zdržovat, půjdeme se podívat na tu nadílku, vím, že už mě došel glutamin a ještě nějaký věci. Ono, já si to vždycky totiž objednám, jako podle aktuálních věcí, co mi doma dochází nebo chybí. Objednám si to, balíkost přijde. Máme ho tady, takovouhle velkou těžkou potvoru. A já si za ty 2-3 dny už prostě nepamatuju, co tam bylo, ne? Takže vždycky pro mě je to takový ty vole překvapení. Taková ty vole vánoční nadílka. Takže hele, jdeme na to. Moje Transformers nůžky jsou plně připraveny. A vezmeme to pěkně po pořadě. Já to rozdělám a budu to brát tak, jak mi to padne do ruky. Zpočátku ještě, jako vždy, řeknu, že na Fitness for You, krom toho, že tam je největší výběr suplementů, doplňků stravy, ale nejenom tady tohoto, jsou tam i různé super potraviny, věci, jakože přísady. Nejsou tam fakt jenom ty suplementy, jo. Mohli jste vidět tady u mě právě často, že třeba moje přítelkyně tam často kupuje nějaký ty super potraviny, což já se v tom přiznám nevýznám, jo, ale jsou tam nějaký speciální těstoviny, tohle, tamto. Potom sladidla různá, dochucovadla, koření a tady takovéhle věci. Není to fakt jenom o těch suplementech, jo? Člověk, když se snaží sportovat, držet nějakou dietu, nebo zkrátka jenom mít zdravější, zdravou stravu, tak i tak si vyberete. No a mimo to, tam ještě také máte oblečení, věci do fitka a takové věci, a to já si neobjednávám, že ano, ale i tohle tam najdete. No a krom toho, že tam toho je opravdu spousta, tak když na konci do slevového kódu dáte Carlos Benda, tak máte 10% slevu ještě na celkový nákup. Což je okidoki, myslím si, že super. Tak, já se to konečně musím rozbalit. Ano. Konečně jsem se do toho dostal. Už jsem se z toho spotil, ty vole. Klimoška tady jede na plný koule. Venku dneska máme zase teplejší den, 25, i když teďka zrovna sluníčko zalezlo, ale nechme to bejt. Jdeme to brát. Tak, tohle věřím, že snad každý znáte. Já jsem měl klubní výživu Join Max, pokud to říkám správně, myslím si, že od Czech Virusu. A ten třeba chuťově byl luxusní, no hele, prostě jako mi šlapal, ale řekl jsem si, hele, po delší době ten Joint Max mi došel před měsícem, jo, to znamená před měsícem a půl, to znamená já jsem ho nějakou dobu bral, teďka měsíc a půl, prakticky 2 měsíce jsem neměl žádnou klubní výživu a právě jsem si řekl, hele, objednáme něco, co je nejvíc ověřeno, co je zkrátka nejpopulárnější, nejpoužívanější a tím pádem zřejmě i nejlepší. To jestli to je nejlepší nebo není doopravdy, to těžko říct, jo. Spíše to opět možná o tom, že na každého člověka platí něco jiného. Každopádně Alavis, věřím, že zná úplně každý, je to kloubní výživa pro koně. A ale to tady, já vám to přečtu, to bude nejjednodušší. Alavis, triple blend extra silný, kompletní výživa kloubů pro koně. Původní receptora obohacená o patentované kolageny pro regeneraci pohybového aparátu hříbat a koní v pracovní a sportovní zátěži. Tak jo, vždycky, když natočím unboxing tady na tyhle suplementy, od Fitness for You, tak mi píšete, chcete nějaké rady, tipy a podobně. Mně je jasný, že už se na 100% budete ptát tady na tohle. Je to úplně jednoduše. Ano, to dávkování, jaký tam asi bude, když je to prášek a je to jako pro koně. Je to úplně jednoduchý. Tady to máte zkrátka jako napsáno. Jo? Hnedka vysvětlím. Takže dávkování. Je tady hmotnost koně 100 kg. Je 4,5 gramu prášku, tedy jedna odměrka. Prvních 14 dní a potom udržovací dávka je 2,25, tedy o polovinu, tedy půlka odměrky denně. To je na 100 kg hříbě. Pak je tady na půl tunového koně, tak to už vám může být jedno. To znamená, příklad, když máte 80 kg, tak to nebude jedna celá odměrka, ale bude to trošičku míň. Nemusíte vůbec řešit, jako jestli je to o půl gramu tam nebo půl gramu tam, ale jednoduchý dávkování. Upozorním ale hnedka z počátku, já už jsem ho kdysi dávno totiž měl, nevím jestli je to teďka jinak, ale z toho, co jsem ho měl naposled, což už je ale pár let zpět, 2-3 roky určitě, tak chuťově je to jakože hodně velký fetus exodus, jo, jako v chuťově je to fakt, jakože ne, chuťově to není jakože dobrý, ale o tom to není žádno.
Tak, spektrum účinností, výživa, ochrana a regenerace kloubů, chrupavek a tkání, zmírnění bolesti pohybového aparátu, zlepšení pohyblivosti, větší fyzická výkonnost, zpomalení až zastavení dalšího poškozování kloubních chrupavek, prodloužení aktivního věku zvířete. Snad nebudu, ty vole, co dělá kůň? Snad nebudu, ty vole, no nevím co. Doporučujeme podávat pro předcházení onemocnění pohybového aparátu, bla bla bla. Hele, zkrátka, kdo má náročný tréninky, kdo má náročnou fyzickou aktivitu a kdo náročně používá kolena, lokty, jakože s těžkou váhou, dřepuje, mrtvolí, jede na ruce, na lokty, prostě těžký bicepsy, tlaky a tak dál, ta kloubní výživa se hodí. Tohle, nebo jakákoliv jiná, ale nějaká by tam měla být. OK, takže máme tady tuto věc, jdeme dále. Tak, číslo 10. Číslo 10 bylo mé po celou mou kariéru fotbalové číslo, jen tak mimochodem, když jsem hrával fotbal, jsem měl vždycky desítku. Tak a máme tady od Bodyflexu, od Borkovce, nějak jsem si ho oblíbil, měl jí chuťově strašně chutná a už jsem od něho měl ten nakopávač, ten byl opravdu luxusní a všechny tyhle věci. Hele, je to jednoduchý, došly mi BCAčka s glutaminem a proto jsem si koupil BCAčka s glutaminem, jo. To znamená dvě ty nejdůležitější aminokyseliny, nebo ty velmi důležité aminokyseliny. Tady v tomhle prášku drink a je to příchuť višeň, sherry je višeň, jo, doufám teda, že to říkám správně. Jo, příchuť višeň. Já se přiznám, že já už jsem tak nějak jako otupil, mě celkově jedno, jak to chutná nebo nechutná, ale fakt tam prostě ty BCAčka, nebo ty aminokyseliny BCAčka, glutamin chci. Vždycky mi napíšete, nejsou to vyhožený peníze, vždyť prostě vědecky dokázaný, prokázaný, jedno, druhý, blablabla. Teď ale zase Pavel Beran řekl něco kladného, myslím si, že na BCAčka, nebo na glutamin, nebo na oboje, takže se to zase nějak obrací. Já vám to říkám to neustále dokola, řeknu to znovu a velice jednoduše, kamarádi, velice jednoduše. BCAčka, glutamin, jakýkoliv jiný aminokyseliny, jsou to bílkoviny. Při nejhorším, a teď poslouchejte dobře, při nejhorším, to jsou prostě bílkoviny navíc. Tak to berte, jo? Než abyste vypili holou vodu, nebo tam dali ty vole šťávu, nebo cukr, nebo cokoliv jiného, dáte si tam BCAčka, glutamin a jsou to aspoň nějaký bílkoviny navíc. Když opravdu je někdo až tak moc proti tomu, tak mu řeknu tento argument, na který prakticky nemáte jak odvětit, jo? Protože tohle je pravda, jo? Jsou to nějaký bílkoviny navíc, tím to hasne zdar, jo? Takhle to beru já a BCAčka glutamin, já beru celoročně, to víte, a prostě vyplatí se mi to a rozhodně s tím nepřestanu, jo? Vždycky je lepší něco než nic. Tak, jdeme dále. Tak, tady máme protein delit, OK, pro mou přítelkyni, protože má v náročnou práci, ne fyzicky, ale psychicky a strašně málo času a řekla, že by chtěla teda v práci si dávat proteiny, tak se mi tady vzal nějakou příchuť, ty vole, mléčná čokoláda, nevím co. Snad se to bude hodit. Hele, je to od Cytecu příchuť alpská. Alpská mléčná čokoláda, takže doufám, že to bude velice dobrý. Ve 100 gramech je 13 gramů sacharidu, z toho 12 gramů cukru, to znamená, není tohle protein přímo do diety, ale rozhodně protein, pokud potřebujete doplnit energii, nestíháte klasické jídlo, tak jedna z těch lepších variant. Okidoki. Protein, ten se vždycky hodí, co si budeme povídat. No a když jsme u těch proteinů, tak tady máme, sám, ještě jeden proteinos od Badasu. Značka Badass je pro mě taková prokletá, protože já jsem od nich měl dva nějaký produkty. Jednu nějaký nakopávač, pokud se nepletu, a ten byl chuťově, jako mě z něho byl na blitě, on byl hrozný chuťově. On tak nějak šlapal, ale vůbec mi nechutnal, ale jakože vůbec, to bylo za trest, jo. Pak jsem od nich měl nějaký tablety a to jako absolutně, já už nevím, co to bylo, takže co jsem tady tímhle chtěl říct, že značka Badass, spousta lidí tu značku vychvaluje, jakože je suprová a poměr, jako takhle, cenově patří mezi ty lepší. Já jsem od nich měl dva produkty, jeden mě vůbec nenatchnul a druhý už jsem zapomněl, ale jako dám tomu znovu šanci, no a teďka tady právě máme protein, je to cookies with cream, nebo krém, prostě cookies krém, rozumíme si, a tenhle patří mezi ty kvalitnější. Ve 100 gramech tady máme 3,9 nebo 4,3, to záleží, jako máme příchuť. A z toho to samý cukry, to znamená, nejsou tam vůbec jakože sacharidy, jsou tam čistě jenom cukry, ale zase jenom 4,3, jo, což si myslím, že je úplně v pohodě.
Proteinu je tam 70 až 76 podle příchutě a tuky je tam 6,9 až 7,6, jo. To znamená, tenhle patří mezi ty kvalitní. Je to jednoduchá věc, taky to vím, že jste se mě na to taky někteří ptali, nebo jste mi to psali na Messengeru, nebo do e-mailu, nebo na Instagramu. Co znamená, jak kdyby kvalitní protein? Hele, já to dělám úplně jednoduše. Protein, který ve 100 gramech má do 5 gramů sacharidu nebo cukru, tak je kvalitní, je velice kvalitní, jo. Dejte si na to ale pozor, pokud vezmete úplně, jak kdyby ty nejlepší, nejkvalitnější proteiny, já jsem vzal třeba od ExtraFitu nějaký, který měl ve 100 gramech, myslím, že 1,3 nebo 1,6 sacharidu a z toho 0,8 cukru, takže prakticky úplně, jakože bez sacharidu, bez cukru, ale chuťově to byl Kentus, jakože velký Kentus, jo. Tohle, věřím tomu, že bude přijatelný, neměl jsem to, nemůžu soudit, ale pokud jde o protein jako takovej a o kvalitu proteinu, tak hodně dobrý a teď ještě bych chutnal a to je vlastně všechno, jo. Prostě protein. No a vidíte to, k tomu proteinu jsem dostal tričko, Baras, OK, tak to se hodí. Jinak pokud na to teďka někdo koukáte z Fitness for You, máte pro holky ty bílý trička, nebo tam jsou i pro chlapy? Jestli i pro chlapy, tak mi jedno, dvě pošlete. Já mám od vás vlastně dvě trička černý, pokud se nepletu. A já radši chodím v bílých tričkách. Jako já ty trička mám, chodím v nich do fitka, že jo, a takhle. Ale jestli máte i bílý pánsky, tak bych poprosil, ať mi je pošlete. OK, badass, dobře. Hele, tričko k proteinu. A sakra, jsou tady psi, aby to nerozžerou. Tričko k proteinu, to je super věc, když jasně děláte jim tím značku. Děláte jim tím reklamu, ale tričko zdarma, co? Já nepatřím mezi milionáře, takže já jsem rád, když mám něco zdarma. A takový tričko na cvičení, na cokoliv, pohoda, lahoda, jahoda. Tak, další věc, po nějaké době tady mám opět AMBčko od Vital Max. Značka, která mi vůbec nic neříká, ale vím, že je teďka celkem hodně populární. Hodně lidí ho kupuje, bere a samozřejmě ten důvod je, že patří mezi ty nejlevnější, jo. Každopádně u HMBčka jsem si řekl, hele, tak to zkusím, proč ne, navíc jsou to tablety a co tam chceš zkazit, jo. Vital Max HMB, složení HMB, ty vole, tak to jsem nečekal. Bertiku, neotravuj, mám tady psoida, chce mi rozkousat ruku. Proti lekta, fosforečná náplaty, plnidlo, blablabla. Doporučené dávkování, 1 až 3 dávky denně, jednoduchý jak facka. Tak, 90 tablet, to je všechno. Hele, úplně jednoduchá věc, já vždycky ty HMBčka, asi jste si toho všimli, vy co koukáte pravidelně, tak já je vždycky beru, tak co 3 měsíce, co 4 měsíce, jo, prostě 3x do roka, jako další takový doplněk, proč ne? Vím, že jsou tací, kteří prostě říkají, jsou to vyhožené peníze, je to úplná ztráta. Já si to rozhodně nemyslím a vždycky si je prostě vezmu. Tohle jsem chtěl, kamarádi, ale sakra zkusit. Hele, Jerky, všetci znáte sušený maso, ale víte, co jsem ještě neměl? Sušenýho tuňáka, ty vole. Já jsem ani popravdě nevěděl, že to existuje. Tady dole, vidíte trošičku, jak to vypadá. Každý ten tuňák má jinou barvu, ty vole, tak snad mě to neotráví. Každopádně patří to mezi to nejlepší, nejkvalitnější maso a já to beru vždycky jako delikatesu, já se to třeba vezmu do kina, v kině to žvejkám a tuňáka jsem ještě sušenýho neměl, jako Jerky tuňáka, takže jsem fakt zvědavý. Já se přiznám, že mě asi nejvíc chutná kuřecí, a když mě všechny chutnají ty Jerky, jo, kuřecí, hovězí, vepřový, i ta krutá, nebo co to je to další, všechno mi chutná, ale na tuňáka jsem fakt zvědavý, teda. Jaký ten bude. Tak. BCA Liquid, mám spoustu tablet, spoustu prášků a tak jsem si řekl, že bych jako si vzal něco, abych si mohl dávat štamprdle, jo. Biotech, značka, kterou všichni známe, značka, která jako si myslím, a troufnu si říct, že to, co si myslím, tak je pravda, je už taková stálice, pokud jde o kvalitu a všechno. Jednoduchý, budu dávat vždycky buď ráno, anebo po tréninku, nebo asi oboje. To znamená, vstanu, tyhle BCAčka do sebe lupnu a pak budu dát po tréninku, jo. Jednu odměrku, je tady toho litr a schválně, jak je tady dávkování.
Příchuť, citron, dobře, návod použití. V tréninkový den užívejte jednu dávku před tréninkem a jednu dávku po tréninku, jasný, další z variant. Já to budu dát asi po tréninku, do sebe lupnu. A v netréninkové dny jednu dávku ráno, jasný. Já budu dát ráno a po tréninku, jo. Každopádně tyhle BCAAčka, úplně jednoduchá věc, jde o to, že jak jsou tady v téhle tekuté formě, tak vlastně tělo by to mělo i hned přijmout, že ano. Jedna jediná výhoda, jo. Ptáte se BCAAčka v kapslích, v tabletách, práškový nebo tady týhle ve vodě. Je to prakticky o tom, jak tělo to rychle vstřebá, ale hele, není to nic jak kdyby extra důležitýho nebo rozdílného. Jo. Já jsem fakt vzal teďka jen tyhle proto, protože mám spoustu tablet, spoustu už prášku. To bych furt musel buď pít nebo dávat do jednoho pití ty vole pět odměrek tamtoho. Proto jsem vzal tuhle variantu, jo. Po dlouhé době. Tak, jdeme dál a do třetice, do třetice všeho dobrého od Amixu BCAAčka. Mimochodem, tyhle chuťově patří mezi ty hodně dobrý a máme tady glutamin, tekutý BCAAčka a tyhle BCAAčka, jo. Už asi teď to vidím úplně jednoduše a to kamarádi tak, že na začátku tréninku, před tréninkem si dám samozřejmě nakopávač, když se nebudu cítit, já se teďka snažím popravdě ty nakopávače trošku omezovat, jo. Už jich ani moc nemám, už jich jako tak fakt nějak moc neberu, když mám třeba těžký leg day nebo cokoliv, nebo když se zrovna moc necítím, tak nakopávač dám, potom si udělám, sklidněte se přiska, potom si udělám do litrovky, do vody tyto BCAAčka, po tréninku si ještě loknu těchto BCAAček a bude to pohoda, lahoda, jahoda. BCAAčka, glutamin, to tady máme a budu spokojený. No a když už jsme u těch nakopávačů, tak tady mám od FA termopump. Od FA je nějaký nakopávač, který já si teďka nespomenu. Který si nespomenu, jaký značka FA má. Tak si nespomenu. Každopádně tento nakopávač jsem od nich ještě neměl, nevím, jestli je to přímo nějaká novinka, nebo je to nějak novější, ale v prvé řadě, když už teďka nějaký nakopávač chci, tak fakt beru Evropu, už jako nějak Ameriku úplně minimálně, prakticky skoro vůbec. Jo. Teďka za poslední měsíc jsem měl akorát jednou Ameriku, kdy mi to teda dal kámoš vyzkoušet, myslím nějakýho, já nevím co to bylo, nějaký nový nakopávač, nebo to byl Manson, nebo já už nevím co. A máme tady tedy nakopávač nebo pumpu, termopump, příchuť kola, miluju, příchuť je koli. A je to jednoduchý, no, dvě odměrky před tréninkem a můžeš balit. Tak, blížíme se ke konci, kamarádi, a máme tady poslední dvě věci. Jedna z těch věcí je, ty vole, Esta, nepřečtu to, Gusto Original Real Cola. Dobře, asi víte, že si velice rád ujíždím na sladkých nápojích a snažím se teďka, protože se snažím držet nějakou kvalitu a ty tuky nejít více jak těch 10%, 11% tuku, já fakt teďka nevím, kolik těch procent tuku mám, snad ne více jak 10, 11. A proto než už, abych si koupil nějakou normální Coca-Colu, kterou ale zbožňuji, nebo Pepsinu, tak se snažím kupovat buď Zero, Light, anebo když už, tak nějaký speciály. A tohle právě je nějaká ty vole speciální kola, která věřím tomu, že bude tak chuťově dobrá, že se to třeba poseru, nebo nevím. Dobře, úplně jednoduchá věc, tohle je prostě pouze delikatesa, chuťovka. Dám si to večer k filmu nebo k čemukoliv jako odměnu po těžkým tréninku, po těžkým dní. Rozumíme si, chápeme se. Tak a poslední věc. Tady máme nějakýho ty vole Wolverine, sugar free, jo, to znamená bez cukru. A jako mě trošku serou tím názvem, protože prostě Wolverine je pro mě Logan a Logana zbožňuju, ale máme tady takovýhle pitíčko s příchutí, je to taky kola? Je to samozřejmě cukr, je to samozřejmě s kofeinem a taurinem, to znamená klasický energeťák. Energy drink bez cukru, příchuť nevím, opět další jak kdyby delikatesa, jo. Jedna z variant je dát si to před tréninkem, jako místo nakopávače. No a nebo třeba, když někam jdu třeba v podvečer do kina, tak to pěkně v kině si to vypiju a budu užívat. Tak a pokud se nepletu, tak by to mělo být i... Ano, tak by to mělo být i všechno výtečně. No a dneska, nebo tento měsíc, to byla taková ta klasika, takovej ten standard, u kterého bych snad ještě na závěr podotknul, že je to... Nyní jste mohli vidět to, co by mělo být to hlavní a základní pro vás, pro všechny, kteří cvičíte, snažíte se
budovat hmotu nebo cokoliv. Mít tam protein, mít tam BCAAčka, glutamin nebo celý spektrum aminokyselin, mít tam tu klubní výživu, pokud fakt máte hardcore těžké tréninky, a pak samozřejmě mít tam vitaminy, minerály. Ty mám ještě posledně z minula, nebo dokonce ještě z předminula, a vitaminy, minerály taky důležitá věc, ještě jich tam ale mám, myslím, že ty budu objednávat asi až příští měsíc. A to je vše. Opět budu čekat na vaše komentáře, otázky, dotazy, na všechny zodpovím. Ať už mi napíšete, teďka Facebook už mi funguje, takže ať už mi napíšete na Facebooku, na Instagramu, nebo prostě kdekoliv, na e-mail, jo, tak vždycky vám s tím nákupem a tady s tímhle poradím, velice rád. A zdůrazním, že za tohle nic nechci, prosím vás, jo. Vím, že mi teďka jeden napsal, mě fakt rozesmálo. Kolik budu chtít za to, že mu poradím jako s nákupem, jako kolik budu chtít peněz jako za to, jo. Opravdu, kamarádi, prosím vás, já samozřejmě mě to živí, trenér, blablabla, fitko, tady tohle, ale já jako poradím, pomůžu velice rád zadarmo. To, že někomu odepíšu pár věc, řeknu mu co a jak, nebo dokonce, že si klidně prostě zavoláme a poradím vám, jo, jaký suplementy vzít a tak dále, za to samozřejmě nic nechci. Jo, já zase nejsem jako prostě, že nic neřeknu za prachy, jo, dokud mi nedáš peníze, tak nic neřeknu, jo. Takže nebojte se mi napsat, poradím vám a poradím vám zadarmo, jo. To je tedy vše, no a my se uvidíme opět za měsíc a uvidíme, co to bude příště. Mimochodem, jsem tak nějak ve 3/4 objemu, pomalu mi ten objem končí, budu ho mít asi do října, asi do poloviny října maximálně, pak bude udržovací fáze, no a potom už mi začne, kamarádi, příprava na soutěže, příprava na Moravu a na republiku. Zaklepat musím, protože tohle samozřejmě, takhle bych si to přál, pokud se nic nestane, pokud se nic neposere a tak dál. Mám teďka trošku problémy se spodními zády, ale to věřím, že se nějak ustálí, že se to nějak zlepší. A taková je moje vize, taková je moje vidina. Příprava na Moravu, když se zadaří tam, tak příprava na Českou republiku. A pokusit se opět se pokusit nějaký ten kov přivést domů, ať už třetí, druhé nebo první místo, stříbro, bronz, prostě zlato, cokoliv beru a byl bych za to rád, ale to teďka předbíháme. A třeba to bude jinak, třeba se s trenérem, s Filipem Grznárem domluvíme nějak jinak a řekne, hele Carlos, budeme to chystat na tohle, fakt věřím, blablabla, třeba to bude jinak, jo, ještě tady v tomhle, v té mé vízi do budoucna nic neberte jako 100%. A to je vše. Mějte se a zase příště. Kdo koukal až sem, tak dejte lajkos a to už je opravdu vše. Ahoj. Čau.